Takže zdravím lidi. Je tady váš zase oblíbený YouTuber. Prosím, tam. Je tady oblíbený YouTuber Tobiáš 49999. A ještě mám kanál Tobiáš Reakce, tak se na to určitě mrkněte, dejte mi tam komentář, sdílejte to kamarádům a dejte mi odběr a lajky. Děkuju. Dobře. Slyšeli jste? Slyšeli jste dobře? Pusťte si to celé znova. Musíte poslouchat, už je neprdalí. Slyšíte ho? Mluví prostě trošku, ale to tam nebude, jo? To se nějak smaže, jo? Takže dávejte mi lajky, odběry a třeba i ty, no, víte, co myslím, odběry, no. A sdílejte to mezi kamarády, mezi svoje přátelé, co znáte třeba v Kunovicích nebo někde tam, bez Říč a to, tak třeba tam, jo. Tu mám powerbanku, která svítí, jestli vidíte, tam má jenom 2 čárky a ona se dá nabít, takže to je jedno, jo. A půjdou za chvilku událostí a po jak půjde počasí, tak mi půjde pohádka na Proglasu, to je toto rádio, vám ukážu, co půjde vidět, toto, na tom to půjde, na Proglasu a hned vám řeknu stanici, jak se jmenuje, já nechci Bluetooth, počkejte, 9060. Jo, pardon, se omlouvám. Jo, co je? Jo, takže si to nalaďte doma někdo, jo. A na tom Proglasi jsou pohádky, modlitba a písnička. Ale já vám ukážu, jak vypadá fotka toho YouTube kanálu, takhle. Vidíte? Vidíme. Jo, a takže kdybyste to nemohli najít, tak internet vám jasně poradí, že to můžete poslouchat i online a i přes normální telefon anebo přes tablet, jo. Takže kdybyste to nemohli najít, tak mi napište na to ten kanál a já vám dál poradím co a jak, jo. Takže za tím. Takhle vypadá fotka druhého kanálu. Zatím čau. Čau.